Co mi to dáváš? Máme chutí na vybranou. Co je kyselé, nemusí být slané. Jak to se mnou mluvíš? Dej mi sůl a bude ti zase chutná. Sůl, sůl! To není umění vařit se soli. Bez soli, to je umění. Bez soli to nejde. A jde. A nejde. A jde a já ti to dokážu, že to jde a budu vařit sám. A já se budu koukat. Nebudeš, protože tě dám zavřít do vězení. Když si představil vězení na vinný sklep. Tak ho zavřeme do vinného sklepa, stejně vypadá jako sud. Děti!